Ježíš Maria, kam mě to vedete? Hele, no. Plním jenom rozkazy. A rozkaz zní předat zadrženou do kláštera na převýchovu. To je teďka taková novinka, kterou tady zavádíme. Kriminály jsou přeplněný a tenhle ten náš novej český nápad se tamhle v tom Bruselu prej velice líbí. Jenomže já jsem nic neudělala, ale on ten pán prostě to, ta peněženka mu upadla, já jsem ji sebrala, aby se mu jako nestratila. Ale pak jsem pochválen mu pan Ježíš Kristus. Strážmistr Pařízek, matko, přived sem tady delikventku. Pochválen pan Ježíš Kristus, jsem řekla. A ty na to, synu, odpovíš? Až na... Na věčný časy. Až na věky. No takhle tady teda dlouho nebudu, takhle ne. Dítě, milá sestro, uklidni se. Ty jsi moje ségra! Bezvadně, život to by nic nevím, ale že ty jsi ta dcera, ty starý, jak ona se mnou, a to jednou, táta se z jednou spustil, ale poslední, že na tebe taky neplatil, na mě ten čičák neplatil, a on třeba neměl čas, uklidni se, milé dítě, ano, na všechno si zvykneš, dobře, ostatní sestry ti to po večerech vysvětlí. Ty kráso, no já tady mám ostatní ségry, ty bláho, hele, ale hezky si holky bydlíte, jak jste k tomu přišli? To jsme získali v rámci restituce. Já jsem všechno získala v rámci prostituce, to je to samý, ne? Čím jsi se provinila, sestro? Okrádla jsem vepříky. Vepříky? Takže ty pracuješ v živočišné výrobě? Ale ne, okrádala Němce, rozumíte? Tyhle ty holky mají takový svůj slovník, to byste, matko, těžko pochopila. No. Okrádala Němce, děvenko, takže ty jsi partizánka. Jsem prej kurtizánka teda a říkal to jen svoukář, ale já vím, co to je. Ale matko, jaká partizánka, teď je to obyčejná šlapka. Obyčejná, já jsem neobyčejná, víš, proč jsem neobyčejná? Protože za mnou jezdí chlápkový z Karlmarkštatu. Víš? Ten už dávno neexistuje. No vidíš, a stejně tam odset lidi jezdí. No, víš, že se mě sedra nezastaneš. Nejsem tvá sestra, dítě. Jsem matka představená, tak mě nazývej. A dobře, nyní raději vyplníme formulář tvého přijetí, abychom tady strážce pořádku dlouho nezdržovali. Adresa? E55. Bližší adresu nemáš? 115. kilometr. Matko, nezdržujte to. A jmenuji se Marika Červeňáková. Matko, mě končí služba, stará už mi asi hodinu doma ohřívá večeři. A to tady si zdržuje, ale matka přesazená tady vypráví něco tak moc sticha. A buď tak od nás sundej, mi to, mě to strašně škrtí. Aha, promiň, mami, ona není se, to je moje máma. Součástí přijetí novicek je i zpověď. Poklekni, milá sestro. Ale já se kleknu. Sem poklekni, milé dítě, a vyspovídej se ze svých hříchů. Matko, nestačilo by, že bych vám sem zítra ráno hodil protokol z výslechu obžalovaný? Tam máte v každém řádku minimálně 3 hříchy. Strážmistře, dnešní víno nechcete ochutnat? Já bych ochutnala, jestli je dnešní. Je mešní. Tak povídej, milá sestro. No, kde bych jako měla začít? Začni třeba svým prvním hříchem. Ne, prvním ne, tolik času nemám, tolik času nemám. Když já už nevím, co je hřích a co není. Drž se desatera, sestro. Ani do 10 ona ani počítat neumí. No, nezdržujte to, matko. Ježíši... Ježíši Kriste, jsem chtěl říct. Strážmistře, neberte jméno Boží do úst nadarmo. Ale máme přikázání druhé. Ale víš co? Co kdybychom našli něco na něj? Co kdybychom vyspovídali tady paní strážmistra? Strážmistr? Nesesmilní. Ha! Ty něco neseš! Já nesu akorát odpovědnost. Ne, ona říkala, že něco neseš. A co asi? Smilníš. Vidíš, tak to neseš! Ha! Smilníš? Jak ona tohle to může vědět? A co jako? No, že chodím našemu veliteli za ženou. To je devítka. Co? Že to je pravítka. No to já vím. Přikázání deváté, nepožádáš manželky bližního svého. Já ji nežádám, ona dává sama. Teda.
Jak ona může vědět, že já tajně chodím za Jitkou Novákovou, no to mě podrž teda. No tobě teda ne, no možná kdyby si udal cigáru. Ty nemáš cigáru, smí se tady hulit, ne? To tady má povoleno pouze sestra Kordula. Aha. Vyhulí 20 denně a když jí dojdou cigára, tak se jí úplně kroutí palce u nohou. Normální absťák. A jak tady máte s papama? Tak to tu má povoleno pouze sestra Anastázie. Je to bývalá nymfomanka. Kvůli ní tady držíme dva zahradníky, ale někdy musíme povolat posily z nedaleké vojenské posádky a fort má málo. Ale a jak to tady máte s pitím? Matko, já nějak ztrácím přehled, kdo tady koho zpovídá. Strážmistře, zpověď je důvěrný rozhovor hříšnice se zástupkyní boží. Prosím, neposlouchej. Schlaste mě to tu holka špatný. Ale to jsem si teda říkala, ale dej si trošku, jo. Tady to je pod jednou z Vizovic, on neměl na zaplacení, víš, tak mi dal tohle. Dobrá, viď? Ty holka, to je chyba, vždycky máš mít prachy. No, Boris mi to taky říkal, to je můj pasák. Bulhár Boris, tak on pořád ještě pase. Hele, mami, ty se nějak vyznáš. Hele, tu matku si nech od cesty. Já jsem Panča. Ty jsi Panča uspávačka, kece! Na zapačku! Přesně, místní matka přespavená už chrápe jako mimino. Přirohypnoidový na žádný problém. Kluci z Dubí od Teplic mi sem šoupli, abych tě odsud dostala. No, tenhle už taky chrápe, tak pojď. Ať jsme před půlnocí na štafu. Tak pojďme! Kampán, holčičky! Jsme služebnice boží. Jsme boží. Se ti líbí, synku? No, žádný mláďátka, nic pro mě. Ale jinak jsou boží. Ale vy jste kdo zelenáči? Ale my jsme tady zahradníci. A už se moc těšíme, až nám vy služebnice posloužíte. Zadarmo, jo, takovouhle kvalitu. Ale co kdybychom do někoho vrazili ty poslední 2 euro, co máme, co? Tak jo.